Dobrý den. Dovolte mi představit certifikovaný elektrický kotel Tesa 2000 vhodný pro podlahové vytápění a radiátory. Zařízení má velmi nízkou spotřebu elektrické energie, jen 2 kWh a proudový odběr méně než 9 A. Proto je naše zařízení úspornější minimálně o 30% v porovnání s tradičními elektrickými kotly. Jedna jednotka elektrokotel Tesa 2000 vyhřeje plochu přibližně 60 m². Chcete-li vytápět větší plochu, můžete jednoduše přidat další elektrokotel Tesa 2000 do série. Kombinací dvou zařízení elektrokotel Tesa 2000 můžete vyhřát plochu až 120 m². Toto zařízení je ideální i pro připojení k fotovoltaickým panelům, tepelným čerpadlům, krbům a jiným systémům. Naše zařízení bylo navrženo jako kompaktní jednotka, která účinně dosahuje rychlého vytápění. Proudící voda okamžitě ochlazuje zařízení, přičemž tepelná energie se předává do systému bez ztrát. Tento inovativní přístup zajišťuje rovnoměrné rozložení teploty mezi všechny radiátory, což vede k optimálnímu vytápění s minimálními tepelnými ztrátami. Během provozu si naše zařízení udržuje stabilní teplotu, což znamená, že na radiátorech nebo v systému podlahového vytápění dosahuje vyšší teploty než voda vracející se do zařízení. Například, když je teplota v zařízení 50 stupňů Celsia, teplota v radiátorech dosahuje 55 stupňů Celsia, což zajišťuje efektivní a komfortní topný systém. Tepelná zařízení Tesa 2000 se vyznačují spolehlivostí a bezproblémovým provozem a několikanásobně překračují životnost kotlů. V případě, že by však tepelné zařízení přece jen přestalo fungovat, například z důvodu nedostatku vody a podobně, servis těchto tepelných zařízení zajistíme tak, že nám nefunkční zařízení zašlete například poštou, balíček do ruky a my jej co nejdříve opravíme. Pokud jde o mimozáruční servis, celkové náklady na opravu tepelného zařízení představují polovinu kupní ceny nového tepelného zařízení.